potom přelezu, jo. Až bude nějak sis na Konstantinky, jo. Dobře. Že Karol chce do Konstantinek, tak já ho opnu k vám. Dej mu, vole, per ho, vole, per ho. Ty krávo, jestli to vyjede, tak vyjede. Můžu se rozjet, no. Thank you.
dělám. Mám vylíst taky?
cigareta. Aspoň ještě že to. Majemný? No.
ti něco zbylo, to je podívej se na toho tvýho mladýho, toho severa klopí, ty vole. Vlastná to jak pivo, ty vole. Hele, Markas. Ty píčo, ale víš co? Plnej dřeva, vole. Ne, zrcátka, vole. Luboši, zrcátka, z Markase, vole. No. Kde seš? Potřebuješ pravý zrcátko, tam je. Já ho půjdu urvat. Vůbec neví, kolem jakýho popadu jede, vole. Ha ha.
si, nech si si cucnul ty, vole. On nemá předky. A jako na co potřebuješ s tím patrolem předky, vole. Z Brodu máme jezd přes Lávku. Yeah, let's take it.